Máme za sebou poslední část květnového tématu v brněnské atmosféře. Celý měsíc jsme se zabývali, jak mít rád sám sebe a nepoměním sebe lásky. A to sobotní téma završovalo toto téma ve znamení vědomí vlastní hodnoty. Abych cítil svoji cenu, potřebuji zažít, že mě někdo přijímá takového, jaký jsem. Potřebuji vědět, že můj život má smysl a odvíjí se v konkrétním příběhu. A pokud do mého života vstoupí i láska bez podmínek, láska, kterou nám může dát Bůh, tak náš život získává smysl a cenu za všeho okolností. A tak to přeji i vám, stejně jako to zažili protagonisté příběhu, o které jsem zmiňoval já, a také příběh, který jsme měli naživo. Příběh Andreje Zajícové, která žije inspirující život navzdory svým omezením. Těšíme se na všechna další setkání v červnu a kdykoliv později. Ahoj!